Uvidíme ruku, dobrý, břicho. Takže se koukneme, jaký mě stavu, jo. Dostaňte mě ven. Dostaňte mě ven, odpůl. Musíme nejdřív zjistit, jak ty klády jsou na něm, aby jsme možný více uškodili, jo. Nakopne a jo, je to tam dva dvěrka nasadí a které mě no, víte, jak se z toho zapne kouřit, jak se ho hlítejí. Takže vy teďka uděláte jednu věc, až